Opravdové zločiny. Ahoj, zločinožrouti. Už? Ano. Dobrý den. Jsme tu? Jsme tu. Já bych... jako takhle. Chtěla bych něco říct, tady podotknout bych chtěla. 99% z vás to bude připadat zbytečný, nebo jak by řekl Jake, ve 2,5 chlapa nadbytečný. Ale mělo by to tady zaznít, jo. Protože se pár z vás ozvalo, jestli mám jako nějaký velký problém s kočkama. Že jsem jako v jednom z minulých dílů říkala, že když má chlapec doma kočku, tak jde. Protože prostě je nemám ráda. A chtěla bych vám říct, že jako neobětuju kočky na oltáři, ani nevraždím kočky, ani je netrávím, ani je nenakopávám, když nějakou potkám. Když potkám tu černu, tak se odplivnu, to si naučila ty, to dělám. Ale nepliveš na tu kočku. Ne, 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 ta už je pryč samozřejmě, tak ta ti napřed přiběhne a ty pak flušeš. Ale dokonce jsem vám chtěla ukázat, že mám i takýto blok s kočkou, ale pozor, to není, přátelé, to není nějaký blok, to je blok a ten blok má tady kapsičku v čumáčkovi, takže já si tady můžu psát poznámky a tady můžu mít schovaný, nevím, no. Já jsem říct kokenu, ale to už jako je divný v mém věku, podle mě. Já si myslím, že teď jsi napravila reputaci u všech milovníků koček. Ale ne kvůli té omluvě, ne, ale kvůli tomu diáři. A taky jsem podle mě získala oblibu o lidí, co žijou třeba v Sherwoodu a mají taky svoje kokina schovaný v baťohu. Tak prostě to není na tyhle kokina, jo? Je to jako všechno čistý. Abych zase příští díl nevysvětlovala, že prostě neberu drogy. No neberu drogy, jo? Aby bylo by si jasno. A chtěla jsem vám to... Ale není to z pravé kočky, ta srdce, doufám. je, to poznáte, no, ta barva. Tak je to v háji, takže... ne, já bych vám to chtěla vysvětlit. Mám naprosto jednoduchý příměr pro všechny, co milují kočky, což já naprosto respektuju. Ale mělo by tady zaznít, že já mám na kočky velmi prudkou alergii. To znamená, že moji rodiče měli třeba kočku a já, když si sedla třeba na křeslo, na kterým ta kočka spala, tak já měla opravdu silnou alergii. Oteklý oči, nemůžeš dýchat, kejcháš, prostě alergii. Víme, jak to funguje. Takže pro mě mít ráda kočku je něco jako mít rád svýho vraha. Jo? Mm-hmm. Takže si představte, že jdete prostě v noci po městě a začne vás honit vrah se sekerou a vy se k němu otočíte a obejmete ho. Tak to je pro mě něco jako jít a pochovat si kočku. No, hlavně si myslím, že jako podle mě nikdo nemá právo na to, aby tě za to hanil, že nemáš ráda kočky, protože to, že řeknu já, že nenávidím hady a že bych nevstoupila do bytu, kde je had, a to tak, se nikdo nevozvete. Tak to je v pořádku, protože had je prostě hnusnej. A jestli teď poslouchá nějaký terorista, já chápu, že se vám to líbí, já to nenávidím. Ne, pusti se do něj, co omluvá, přiřídil ona zase, buďte fér. A je to vlastně stejné, jenom to, že ty nemáš ráda něco, co je roztomilý a chlupatý, tak na tom nic nemění. Prostě nemáš ráda kočky. No, když vás to chce zabít, tak to prostě nemůžete mít rádi, to je jako jednoduchý. Takže si na mě vzpomeňte, až vás bude honit vrah se sekerou, což doufám, že se nestane. Otočte se, ono by ho to možná mohlo dost rozhodit. Jako když se k němu otočíte a půjdete k němu s otevřenou náručí, možná ho to zastaví, ale to je jako pro mě jít a pochovat si kočku. Tak, takže mějte pochopení. Díky. A nedávajte mi kočky. Tak. Jediná kočka, kterou mám ráda, je Schrödingerova kočka. To znáte, ne? Schrödingerova kočka. Mm-hmm. Googlete. Dobře. Když byste nevěděli, já vám to příště vysvětlím. No a vy, co nás sledujete na YouTubku, tak jste si asi všimli naší zdi, že z ní zmizelo spoustu fotek. Není to tak, že jsme se na vás naštvali a oddělali jsme vás, ale jedeme nový kolo, protože už jsme vás neměli kam dávat a chceme, aby se dostala řada na co největší počet lidí, tak teď začínáme druhé kolo připichování. A pozor, já chci dodat, že vaše fotky, ty, co byly na nástěnce a jsou vytištěný, tak nejsou nikde skartovaný. Děláme s nima vůdu, no. Ne, my si schováváme do alba a potom předstíráme, že to je celá naše rodina, takže když pak třeba, víš, přijde někdo a táhají se taky ty fotoalba na těch oslavách, víš, že jsme byli malí, tak my vytáhneme vás. Máme každá prostě 54 alb a v tom máme prostě fotky vás a ukazujeme to, že jsme všichni příbuzní. Ne, samozřejmě ty fotky pak budou mít svoje uplatnění v O2 aréně, jsme vám chtěli říct. Jo, takže jsou schovaný a ještě budou použitý, takže nebojte se. A právě u těch fotek psala nějaká slečna, že chápe, že nebyla na nástěnce, že poslala fotku s kočkou a že když nemám ráda kočky, prosím vás, ne, já lidi jako nelimituju. Mám i kamarádky, které mají doma jako kočky a máme velice ráda, jenom k ním jako nechodím třeba na přespávačku a když k ním jdu na návštěvu, tak si vezmu zrtek, takže není to tak, jako, že automaticky nenávidím lidi, kteří mají doma kočky. Já to respektuju. Já jenom mám ráda u mě doma. Jo,
Ale jestli někdo pošlete fotku s hadem, tak vás varuju rovnou, že ne. Já to posadím. Hele, to tady, jako, to skončí, to tady odmítám natáčet pak. Jestli tady bude viset had na té nástěnce, tak já odcházím. Je dobrý, že mi to vždycky vytáhneme až na konci natáčení a ona na to zapomene do příště, takže jsme v pohodě. No, takže fotky, to je jedna novinka, to jste si všimli. No a když jsme teda, ty jsi zmínila tu O2 arénu, která se nezadržitelně blíží, tak rychle mizely lístky a my jsme se rozhodli a přidali jsme další místa v horním patře, v sektoru v horním patře, takže pokud ještě lístky nemáte, tak jsou stále k mání. A jsou to ale poslední lístky. Už není jako co přidat. Už jsme otevřeli čtvrtý patro a už není nic. Už bohužel, takže kdo prováhá. Jestli někdo napíšete na konci říjne, že jste to nestihli, potom co se to rok prodává, tak to byste se měli stydět. Jo? To už takže vás pak nikam nenacpem. No. Ne. Tohle je taková poslední vlna, která je. Takže tak, no. To si řekla moc hezky. No. Hmm. A co se týká ještě novinek, tak prosím vás, my jsme pro vás přechystali i novinky na klubu. To, že vás bavila naše Bravo série, nás potěšilo a nebyla určitě poslední, bude tam další, všecko to na tom klubu najdete. A my jsme tu minisérii, aby jsme to trošku odlišili, protože to prostě nemá úplně jako nic společného se zločinama, tak jsme to nazvali Blbý keci, tady tu minisérii. Už teď najdete pár dílů právě na klubu a najdete to mezi epizodama, to znamená, že si to můžete pouštět i jako zvuk, nemusíte jenom s videem, že to bylo mezi bonusama. No a budou tam různý záznamy, nějaký Q&A, občas třeba i nějaký živák, ale prostě chystáme toho pro vás jako spoustu, takže ten klub tak jako pěkně přikrmujeme. A už teď najdete na našem webu pořád probíhající sbírku. Mm-hmm, ano. Já jsem ti jako přidala takhle slovo. Ne, ta sbírka samozřejmě pořád probíhá, najdete ji na našem webu. Já pokud se nemýlím, když se najede přímo do kolonky kontakty, tak tam na vás vyskočí celá ta sbírka. Je to pro provoz centra pro oběti sexuálního násilí Port. Je tam o tom natočený i video, pokud jste nevěděli, abyste věděli, kam konkrétně ty penízky jdou. Takže můžete určitě přispět. Sbírka je společně s Doniem. A děkujeme všem, co už jste přispěli na takovou dobrou věc. No a já jsem koukala, že někdo z Kolínska, nějaká firma poslala 10 000 korun. Wow. A úplně bych chtěla strašně poděkovat. Nevím, kdo za to můžete, ale jste skvělí a je to hrozně jako fajn. Ježiško, to je krásný. A je to i takový jako hrozně, my, jak jsme tam mluvili s těma holkama, který jako pracují tam s těma lidma a s těma oběťma a fakt se snaží dělat jako maximum, aby v těch těžkých chvílích jako pomáhali. Tak je to hrozně hezký jako odraz jako pro ně, mm-hmm. že jako v tom nejsou sami, že máš jako pocit, já jsem měla chvilkama pocit, že samozřejmě bojují jako s větrnýma mlýnama, protože jsou nějaký zákony, nějaký příspěvky, nejde to úplně všechno hladce, ale chcete jako pomáhat a tohle je prostě strašně fajn. Takže děkujeme do Kolína nebo na Kolínsko. Já si myslím, že to, teď doufám, že se to nepodělala, že když já se zase přišel, když jako ani budou vědět. Se, uděláme si z toho pravidlo, bude se mít Luciana omluva. A já se pokaždý omluvím za to, co jsem podělala v díle dobře, předtím. Dobře. No, tak. Nezapomněli jsme na nic? Asi ne. Ne. Přemýšlej, když tak to ještě dodáme. Já jenom přemýšlím. Já jestli už policejní můžu kalendář. No. Ten bychom měli. Tak ho dáme o půlce. Dáme ho o půlce. Pojďme ho hrát o půlce. Teď toho bylo hodně, tak já dám díl. Uh-huh. Ať nemáte moc informací zase. Ano. Takže teď se můžete pohodlně usadit, hodit si nohy hore a jdem na to. Můj dnešní příběh se týká Levi Belfielda. My jsme ho tady zhruba před rokem už nakousli skrz jednu jeho oběť, ale dneska si ho probereme dopodrobna, protože on se nám prolne i jako do dalších příběhů. Nemyslím, že by byl jako zajímavý tím, co provedl, to zase tak úplně jako pohlazení není, ale jinak by tady nebyl, logicky. Nicméně, Levi měl teda v podstatě běžný dětství, zasáhla ho ale smrt otce, když mu bylo asi 10 let, tak zemřel jeho tatínek na leukémii. A maličko se to zvrhlo. A on teda první setkání s policií zažil už v roce 81, kdy byl ještě dítě. A tehdy ho odsoudili jakože za vloupání. V roce 1990 pak napadl policistu, takže v celé skončil znova. A oni ho pak vždycky jako pustili, protože samozřejmě byl nezletilej. No ale on k tomu potom postupně přidával, to je taky to, jakože už si jenom sbíráte jako ty
věci na ten seznam, který vás pak jako dožene. Takže nějaký další krádeže, přestupky za volantem. A všechno se mu to sčítlo v roce 2002, kdy už měl na krku teda 9 obvinění a měl se odpykat rok za Mřížema. Když s ním ta policie tehdy jako přišla do styku a oni ho vyslýchali, že jo, a nějakým způsobem ho odsoudili, tak všichni potvrdili, že je hrozně zvláštní, že on je velice charismatický, že jako je velmi vtipný, je sympatický, ale že má prostě takovou druhou stránku své osobnosti, kdy jako když lusknete prstem a přepnete v něm něco, tak se dokáže změnit úplně jako v necitelného člověka, že z něj jde jako hrůza, že on je jako zábavný, ha, ale pak najednou přijde nějaký moment, kdy on jako přepne a v tu chvíli už jako je takový nečitelný. No a bohužel teda ty jejich slova o té násilné povaze se potvrdí potom v budoucnu, protože on nehodlal skončit jenom u krádeží nebo drobných přestupků. Co se mu ale musí uznat, je, že byl velmi plodný. Prosím vás, Levajovi se narodilo celkem 11 dětí. A teda takhle, nepočali jako s jednou ženou, jo? To bych teda ocenila i tu ženu, jako porodit 11 dětí, to už podle mě to 11 už jenom si stoupneš a vypadne z tebe. Ale dobře, počal ty děti s 5 ženama, jo? A 3 poslední teda měl se svojí poslední přítelkyní Emou Mills a všechny jeho přítelkyně později, ale dali zapravdu policii, že on uměl být opravdu velmi, on není jako plný jako fešák, že by si řekla... No já jsem se právě bála, že řekneš, jako, že byl velmi charismatický. Ne. No jako on to charisma, podle mě, on uměl ty holky ukecat. On bude mít takový to, jako že... Není to prvoplánový fešák, jako na fotkách si neřekneš, jako takhle, na Tinderu by se svičli, kam se svičli, jako doprava je, že bereš a doleva, že nebereš? Já mám pocit, že doprava bereš, no. Takže na Tinderu byste u něj svičli doleva, jo. Za mě, jakože ne. Ale když jste se s ním evidentně jako potkali, tak on uměl být velmi prostě, že měl být pozornej k tobě jako chlap, víš, že takový ty jako drobnosti, jenomže potom přesně došlo k tomu zlomu a stal se z něj násilník. Mm-hmm. A teď se dostáváme teda k tomu, proč je Levi tady u nás. 21. března 2002 se ztratila teprve 13-letá Amanda Jane Dowler, ty říkali Millie. Naposledy ji viděli vycházet z nádraží Walton-on-Thames, nezvěstná byla půl roku, než bylo nalezeno její tělo. Její vrah dlouho nebyl dopaden, a tady budem trošku skákat jako v datech, takže dávejte jako pozor. Já si vás na konci vyzkouším totiž. Až v roce 2009 policie v Surrey přišla s důkazy, který teda s vraždou týhletý mladý holčiny, 13-letý, spojovali právě Levie Belfielda. Mm-hmm. Jo, takže ona zmizela v roce 2002. Našli ji v tom samém roce, ale po nějakých 6 měsících. Ale na triko to přihodili tomu Levie až v roce 2009, takže oni prostě 7 let nevěděli, kdo za to mohl. 30. března 2010 byl pak Levi z jejího únosu a vraždy oficiálně obviněn. On teda celou dobu tu svoji vinu popíral, ale usvědčili ho z ní 23. června 2011. Teď se vrátíme zpátky v čase. 4. února 2003, to znamená rok po té první holčině, co se ztratila, byla ubita k smrti topým předmětem do hlavy 19-letá Marsha Louise McDonnell. Přijde mi jako ironický, tam jsou pak i nějaké jako fotky, kdy ona vystupovala z autobusu číslo 111 na zastávce Kingston upon Thames. A ta zastávka byla fakt kousíček od místa, kde bydlela. A přesto na tom kousíčku ji někdo zvládnul jako napadnout. Oni ji našli, ještě žila. Byla převezena do nemocnice, ale po 2 dnech tam jako zemřela, protože byla prostě napadená tupým předmětem do hlavy, je to jako fakt blbý. A co bylo takový vlastně jako zajímavý, že 6 dní po napadení té Marsha Louise prodává Levi svoje auto, který koupil necelý půl roku předtím za 6000 liber a z nenadání ho prodává za 1500 liber. Důležitý moment. Mhm. Já jsem si totiž ty důkazy vždycky dala jako k těm jednotlivým činům, aby jsme se v tom pak jako nestráceli, jo? Ono to do sebe jako zapadne. O rok později, 28. května 2004, přecházela Kate Sheedy silnici u průmyslové zóny v Aylwardu a srazilo ji auto.
Policie pak zjistila, že to teda jako nebyla náhoda, že by najednou ona mu tam jako skočila, ale že reálně poznáš to podle těch stop, že třeba to auto zrychlí, že jo, předtím, že nebrzdí, že zrychlí. Má to prostě už nějaký jako atributy, podle kterých poznáte, že to bylo schválně. Ona byla teda převezená zraněná do nemocnice a po několika týdnech byla propuštěna a byla schopná popsat to auto. No takhle. Ona jako dokonce jako není schopná, jako ono, když vás razí auto, tak asi neřeknete, nevím, byl to třeba rapid, jo, ale řekne barvu, řekne velikost a ta policie už se s tím nějak jako poradí. Takže ona jim řekla, že mělo to auto rozbitý zpětný zrcátko, nějak ho popsala a ta policie teda zjistila, že to bude Toyota Previa a v té době tuhletu Toyotu vlastnil právě Levi Belfield, jo. No a máme tady další. Tentokrát teda jsme v tom samém roce. Mám psal trošku pocit, jako že když to v tom květnu jako nevyšlo, tak v srpnu zase jako udeřil. 19. srpna 2004. A to mě přijde jako líto ještě dvojnásobně, že teda v té době byla ve Velké Británii na návštěvě studentka z Francie. Amélie de Lagrange a tý bylo 22 a našli ji v Twickenham Green s vážně poraněnou hlavou. Opět. A jednalo se opět o útok tupým předmětem a ještě ten samý večer teda dívka potom svým zraněním podlehne. Co se týká toho Belfielda, tak on v průběhu času měl ten seznam obvinění čím dál delší. Jo. Oni ho obvinili třeba z únosu a uvěznění Anny Marie René, který bylo 17 let ve Vitnu. K tomu mělo dojít 14. října 2001. Ta ho poznala a identifikovala o 4 roky později. Obviněný byl i z pokusu o vraždu Irmy Dragoši 16. prosince 2003. Tý bylo v té době 39 let, takže to je taky takový, jakože napříč jako věkem to bral všechno. Ale za tady ty obvinění, co jsem teď říkala, nebyl nikdy odsouzený, protože chyběly důkazy a nepodařilo se jim to prokázat a on to popíral. Nakonec teda byl shledaný vinným za vraždu Marshy McDonald a Amélie de Lagrange, což byla ta francouzská a vlastně ta druhá oběť, a z pokusu o vraždu T. Kate Sheedy, kterou srazil. Odsouzen byl teda na doživotí a verdikt si nevyslechl o soudu osobně, ale prostřednictvím videohovoru. A on teda byl hrozně bizarní v tom, že on se jako střídavě přiznával a pak jako popíral ty činy, takže on se jako ke spoustě těm věcem přiznal, pak to zase jako popřel. No a v roce 2016, prosím vás, ten jeho příběh má takovou, jako takový podton, teď se o něm právě začalo psát z jednoho důležitého důvodu. On je teda uvězněný ve vězení v rabství Durham a nikdy by neměl být propuštěn na svobodu. To je jeho trest. Má prostě doživotí bez možnosti podmínečného propuštění. No, a v roce 2016 za mřížima konvertoval k islámu a chtěl se přejmenovat na Yusufa Rahima. A co nás teda zajímá nejvíc, protože máme rádi ty drby okolo, že jo, tak požádal, aby se mohl oženit, když je za mřížema. A tam to funguje tak, že oni to samozřejmě musí schválit, protože jako asi by to bylo něco jiného, kdyby se dělal 20 let za daňový podvody a měl nějaké jako možnosti propuštění, ale tak jako spáchal jako několik vražd, tak jako nechceš mu dělat úplně jako radost a strojit tam veselku. Údajně teda je zasnoubený se ženou, která se s ním začala psát před 2 lety, než se stala i jeho pravidelnou návštěvnicí. Ví se o ní, že je blondýna, je jí asi 40 let, ale od ní někde novináři, já jsem hrozně jsem hledala nějaké fotky, aby ještě hrali nějaké fotky, ale má tam rozrastřovaný obličej. Ale jakože, chápeme to. No a on teda údajně ji požádal o ruku, teda přímo, když ona byla naše v tom vězení, že teda poklekl všechno, že to bylo před personálem té věznice, protože oni ho asi, když nebude mít takovou tu výjimečnou návštěvu v té místnosti jedný, tak si tam jako hlídají, že jo. No a teď samozřejmě se tenhle ten příběh dostal do všech možných bulvárů, jo. Takže třeba bývalý premiér Boris Johnson řekl webu Standard, že je z toho znechucený a zděšený. Že jako nechápe, proč by si měl někdo, kdo zabil prostě x žen, jako vůbec ženit. Ale že je legální uzavřít sňatek ve vězení, když to svolí jako vedoucí toho vězení. Jo. To má nějaký postupy. No a oni o tom začali samozřejmě psát, ty novináři, a začali to řešit politici. Takže třeba starosta Londýna
A prostě pouštěli se do toho. No, protože samozřejmě hrozně jakoby to vedlo k diskuzi, jestli prostě nezměnit zákony tak, aby lidi, kteří spáchali jako takovýhle zvěrstva, prostě nemohli uzavírat sňatek. Nejenom proto, že vlastně tak na první dobrou nás všechny napadne, že je to vlastně blbý, protože my se tady bavíme o tom, že prokazatelně zabil dvě ženy. Jo? On teda takhle, když, jako a to už jsou ale spekulace, tam je podezření na dalších třeba 5 vražd, jo? Že on těch žen mohl zabít třeba 8, 10, kdyby byla jedna, prostě zabil, dobře. A po všech těch ženách zůstaly nějaký příbuzný, který si jako uzavřou ten příběh tím, že teda strašný, doživotně se budou s něčím srovnávat, frajer za to piká, chytili ho, dobře mu tak, jakože aspoň něco dobrýho v tom špatným. Ale nechceš přece koukat na to, že frajer teda bude spokojený a bude mít manželku a bude se ženit ve vězení. Nehledě na to, že máš kámo 11 dětí a se na ně neplatíš alimenty, že jo, všem těm holkám. Tím brdě, no. No a oni, to je jeden pohled na věc, jakože nějaká jako třeba etika, dejme tomu, vůči těm obětem a, a těm pozůstalým. Ale oni přišli i s tím, že se do toho pustili i nějaký jako odborníci, jako psychologové, kteří jako upozorňovali na to, že vlastně spousta těch vrahů jsou, jako je, jsou velmi dobří manipulátoři. A že vlastně ta žena, kterou oni si chtějí vzít, vlastně je jako manipulovaná. Víš, jakože ona s ním chodí do toho vězení a nějak se jako vídají a ty lidi, a o něm se to ještě ví, že umí být jako charismatický, ona nezažila tu jeho jako špatnou stranu, protože ona, když za ním přijednou za měsíc, no, tak on je jako happy, že jo? A on jí dokáže zmanipulovat do toho, že ona ani neví, že třeba nechce si ho vzít nebo dobře, ale hlavně tam hrozí, že vlastně ona, když bude ovlivňovaná jím jako jeho manželka, tak ona pak může páchat něco na té svobodě. Aha, to mě nenapadlo. No, to mě to taky nenapadlo, ale právě to začali řešit jako ty odborníci. Prodloužená ruka z vězení. Ano, že vlastně ona, když bude jako do něj zamilovaná a budou opravdu jako, a on bude zdatný manipulátor, tak můžou za pár let řešit, že zas někde někdo vraží. Wow. A může to být ona, protože prostě on ji zmanipuloval. A jestli by teda bylo dobrý vlastně jim tohleto jako vůbec jako poskytnout takovouhle službu. No a hlavně jako takhle primárně jde o to, že chcete mít jako pocit zadosti učinění, že člověk za svoje činy piká a ne, že mu to jako ulehčíte. No, takže oni začali řešit, že by teda změnili ty zákony, protože teď je to tak, že když vám to povolí vedoucí toho vězení, tak se vlastně můžete oženit. A třeba v roce 2022 si ve Velké Británii požádal o sňatek asi 60 vězňů, z nichž mnozí si odpikávají právě jako dlouholetý tresty. Že to není právě nějaký daňový únik. No a nějaký novináři vyšťourali dopis, který napsal minister spravedlnosti svýmu kolegovi politickému jako z kabinetu. A cituju z toho dopisu, jo. Já jsem to prosím vás jinak lovila taky ty klasický standard Daily Mail, The Sun. The Sun je samozřejmě jako drbárna, jenom aby jsme jako věděli. No a on tady píše, že vlastně považuje za velmi reálný riziko, že manželství v takových případech podkope důvěru veřejnosti a obětí v systém trestní justice. Že ty prostě, když budeš pozůstalá, tak jako nechceš, aby se ti vlastně smály do obličeje tím, že prostě... No a že teda právě, že i když nehrozí přímý fyzický jako poškození třeba té manželky, tak existuje nějaký riziko nátlaku a tak dál a můžou způsobit jako trauma těm přeživším, ať už je to třeba jako tu holčinu, tu Kate třeba srazila a ona žije, že jo? A teď jako bude se bát, jako napadne tě to a řekne, aha, takže on teď bude mít manželku a ta teď bude jako na svobodě, a co když si mě jako najde, aby že to dokončila. Jako napadne vás to, nemusí se to stát, ale napadne vás to. No a tak teda začali řešit, že by změnili ty zákony a chtěli spustit ten zákon, už tohle se probíralo v roce 2022, jo. Problém je v tom, že článek 12 Evropské úmluvy o lidských právech stanovuje právo uzavřít manželství. Je to prostě v základní nějaký listině lidských práv a svobod. A samozřejmě Evropa, víme, nechce se pouštět tady do politiky, jo? Takže to není tak jednoduchý, že vy nemůžete prostě si říct jako, aha,
tak my mu to nechcem dopřát, protože on se samozřejmě ohání tím, že halo, porušujete tady moje lidský práva. To, že on porušil práva na život komukoliv dalšímu. Zničil život několika lidem. To vůbec nepřišlo jako na paškál v tu chvíli. No a mě zajímalo samozřejmě, my jsme se tady o tom bavili nesčetněkrát a dělali jsme si z toho srandu, že který vězeň je sexy a který ne, ale jako postavit se k tomu jako tak, že dobře, i asi pochopím, že si některý holky chtějí dopisovat s těma vězněma, jo. Ale jasně, něco jiného opravdu se třeba vzít za toho manžela, jo. A teď víte, že my tady řešíme, že nevím, nějaký chlap jako vraždí a bojíme se o tom, že měl manželku a děti, co na to manželka a děti. A teď vy ale vstupujete do toho svazku s tím, že vy víte, že zabil ženský. Že je jako vrah několikanásobný. Ne, že jste to zjistila po 20 letech manželství a jste překvapená. Vy to víte a přesto všechno. Hele, já jsem byla třeba hrozně překvapená, že jsem zjistila z mýho blízkého okolí, nejsou to moji kamarádi, co sedí, prosím vás, ale jsou to nějací jako takový ti lidi, co se mnou chodili na základku a tady takhle. A zjistila jsem, že jako fakt funguje to, že ta holka toho vězně nikdy v životě neviděla, vůbec ho nezná, ale narazila na něho na nějakým článku, kde ho vedli od soudu. A ty holky za ním do toho vězení jako fakt jedou se seznámit. Ale jsou to jako úplně normální holčiny, tak kdybych tam prostě jela já a normální holky, které pracují, měly normální vztahy předtím, mají normální rodiny a normálně sednou do toho auta a jedou někam, já nevím, třeba do Valdic a jdou si pokecat a vytvoří si s ním jako fakt vztah a zamilují se. Takhle mi radši do Valdic na víno, jo? Radši do Valdice. Nejsou Valdice jako Valdice. Valdice jako Valdice, ale já jsem, a to, tomu ti mám co říct, to budeš velmi překvapená, já jsem se připravila i na tu stránku věci, já jsem vystudovala psychologii v podstatě přes víkend, jo, takový jako rychlý kurz, všechno umím. No, takže i na tento jev se psychologové podívali, protože není ojediněný. To mě zajímá. A je to tak, a musím se přiznat, že vlastně jim asi dávám za pravdu. Aha. Protože my ženský víme, že prostě s váma chlapama to není vždycky úplně jednoduchý. Mhm. Jo, chlap chodí na pivo s kámošema, chlap prostě vám může zahnout, chlap vás může tlout, chlap vám může krást peníze, chlap vám může po rozvodu vzít děti. Jako je spousta, může to udělat i ženská. A teď se o tom bavíme z toho ženského pohledu na toho chlapa. A vy, když si najdete toho chlapa v tom vězení, tak on se z toho vězení nedostane. Takže vy víte, kde je, co dělá, je hlídaný, nemůže vám zahybat, neuteče vám. Vy, když za ním přijdete, tak on tam furt bude. A proto, teď se nebavíme o té fyzické stránce věci. Jasně, že když uvidíme hezkýho, pokérovanýho, svalnatýho, opáleného vězně, jak si řekne, Mie, ty jsi sexy. Mm-hmm. Ale samozřejmě je tam pak nějaká lidská stránka věci, kdy vám jako dochází, že to není úplně standardní vztah a nechceš to, nebo prostě pro mě by to, že ten člověk zabil x ženských, byla jako stopka, no go, jakože to je trošku red flag, jakože velký red flag. Ale že opravdu, a asi na tom něco jako bude, že vy vlastně víte, ten chlap je vděčný, že za ním přijdete, když je to do životák, tak nikdy z toho vězení neodejde. Takže vám nikdy neuteče. Nezahne vám s kamarádkou. Vám vlastně zůstane ten váš život tak, jak ho máte ráda. Jako ale to, máte jako vlastně toho partnera. To dává smysl, ale mě by, já nevím, kdyby tam seděl borec, co je, já nevím, co byl drogový dealer, jo? Že to nebyl žádný vrah, ale dělal tady ty hrozný věci a dealoval drogy, nebo přesně nějaký finanční věci, tak mně by to nestačilo, ale. A i kdyby to byl Brad Pitt v teplákách, tak by mě to bavilo 2 týdny. Já bych ho chtěla mít doma. Já bych ho chtěla ňuchňat. No a to samozřejmě, ale my nevíme. Já bych s ním chtěla trávit Vánoce. Ale my nevíme, jestli ta ženská pak nemá doma někoho jiného, s kým ty Vánoce tráví. Jo. No tak tohle. Na to vám on taky nepřijde, protože on nepřijde z nenadání domů z práce. Já bych se strašně styděla, jakože bych si našla na iDNESu nějakýho chlapíka, jak ho vedou od soudu. Já mu napsala a on mi řekl, no tak přijeď. Já to nehájím, já jenom jako přemýšlím. Ne, to já vím. A myslím si, že pak ještě bude hrát roli, že třeba víš, ono, možná, kdyby se třeba byli z rozvrácených rodin, kde ten táta chyběl, nebo bys měli za sebou třeba vztah, kdy tě partner bije, nebo kdy tě třeba opustil a zlomil tě srdce, protože se ho nachytala in flagranty, jakože jsou taky ty momenty, které tě jako poškodějí. Prosím vás, ale to nemá být jako obhajeba toho,
že si máte začít s vězněm, aby nás někdo jako zase netahal na skřipec, ale... My se snažíme jenom přijít na to vlastně, jenom, co z toho ty ženský vlastně mají. Studovali to ty odborníci a že vlastně se jim nabízí tato možnost, že to jako řešili a evidentně to vzniklo i z nějakého průzkumu od těch žen, kteří řeknou, hele, já prostě, někdo to tak má rád. Tak ho neposlouchá ten chlap hlavně. Tak ho máte prostě doma. Představ si, že sedíš dvě hodiny s týpkem, co tě poslouchá. A on si nemůže zapnout televizi a pustit si fotbal a přestat poslouchat. On vás reálně poslouchá a je vděčný za to, že tam jste. A neexistuje, že ve tři ráno přijde domů, protože se opil s kámošem, nebo nepřijde vůbec. Vy prostě víte, kde je, každou minutu, to je vlastně jako ve finále splněnej sen, vy každou minutu víte, kde ten frajer je, s kým je a že ho najdete tam, kde je. Vždycky přijde ve vyprané teplákovce. Já si myslím, že ve finále bychom byli ještě spokojení všichni. No. A vždycky se na vás bude těšit. Vždycky na vás bude nadržený, protože chudák tam prostě čeká. Já nevím, jak často jsou tady návštěvy povolený. Třeba já mám pocit, že mi říkala tenkrát Kapča Slováková, že jednou měsíčně jsou snad tady ty. Manželský se tomu říká. No, takže jako, asi, jako takhle. Je to, je to zajímavý, no. Můžete přemýšlet, my musíme blovit, že by se tady bylo ticho. No a já jsem se pošťourala v tom, protože bulvár je nám vlastní samozřejmě. Takže já jsem se našla rozhovory s tou slečnou, respektive jsem se na ní trošku podívala. Mm-hmm. A prosím vás, oni se seznámili tak. To má prostě příběh. No to mě zajímá. To má příběh. Takže... Levi seděl ve vězení a zkamarádil se tam s Peterem Sutcliffem. Podle mě jsme Petera Sutcliffa tady totiž dělali, mě to jméno něco říká. A Peter Sutcliffe byl kamarád té ženy. Jakože nebyli nikdy milenci. Oni oba dva prostě tvrdí, že nebyla s tím Peterem nikdy jako milenka. Možná to vzniklo tak, že si psali a nepřeskočila jiskra. Jasně. Těžko říct, nebo už byli kamarádi předtím. A že on měl jejich společnou fotku vystavenou v celé a tam ji Levi uviděl. A poprosil toho Petra, jestli by se mohlo o Levajovi zmínit, tady té kamarádce, až s ní bude mluvit, jestli by jí jako mohl napsat a nějaký skontaktovat. No a to všechno jako proběhlo, takže oni se začali psát a ona pak přijala na návštěvu, takže to bylo jakože přes kámoše. A bohužel Peter se teda jejich zasnoubení nedočkal, on zemřel. Asi 2 roky předtím, než teda by požádal o tu ruku. A oni se pak jako volali a pak ona ho začala navštěvovat a tak. A ona o něm mluví v hrozných superlativech. Prej teda udělal spoustu špatného, ale že po 17 letech ve vězení se změnil a piká za své prohřešky. Nicméně ona sama tvrdí, že mu je 53 let a podle ní má ještě spoustu let před sebou. A ty jako stráví teda za těma mřížema, tak přece si zaslouží trošku toho štěstíčka za těma mřížema. A... že ona prostě je přesvědčená o tom, že to není žádný netvor, došel k nápravě a mezi nimi je čistá láska a ve vězení už teda proběhlo všechno. Se jako mazle a líbali a tak a bylo to všechno. No a samozřejmě teď jako vychází tady ty články a teď si na to ptají jako na názor ty politiky, že? Takže ten Boris Johnson ten řekl, že to je jako na blití. A třeba ministrině věznic Victoria Atkinsonová mu dala za pravdu a označila teda Belfielda za monstrum. A že teda žádost o ten se tak jako proskoumá velmi pečlivě. No ale my tady máme zvrat, jo. A on se odvolával přes své právníky právě na tu listinu lidských práv, že má jako právo uzavřít ten sňatek, když to zákon nestanoví jinak, což bohužel jako v tuhle chvíli byla pravda. Takže on si schání peníze, že má dostat 30 000 liber jako na nějakou právní pomoc na financování toho případu, kde on se jakoby v podstatě soudí s nima, jestli ho nechají se oženit. No a s tím, že je to jako diskriminace a on v podstatě jako přišel s tím, že když mu to jako zakážou, tak on se bude soudit jako s nějakýma úřadama a tak. A pak se chtěl soudit teda, že mu nebylo ve věznici dovoleno nosit zástupní prsten a ti jeho právníci opravdu jako vytáhli zákon o manželství z roku 1983, s tím, že teda ta úmluva o lidských právech to ctí a že on se oženit jako může. No a poslední informace byla z deníku The Sun, kde teda jako řešili, že vlastně neexistuje jako právní cesta aktuálně, jak mu to jako zakázat, takže se rozhoduje o tom, že oni mu to teda schválejí. Takže pán se nám tam asi ožení. A co se týká třeba dalších jako lidí, kteří se oženili v britském vězení, tak třeba Charles Bronson anebo Julian Assange, což je známý, že jo, kvůli aféře WikiLeaks. Takže
No. Zajímavé. A poslední úplně notická, dlouho nebyla žádná notická z letošního roku je, že se Belfield přiznal k vraždě Elizabeth Chow, o který jsme vůbec nemluvili, ale viselo to nad ním jakože možná. A to byla 19-letá vietnamská studentka, která studovala v Londýně a zmizela v dubnu 99 z Ealingu západního Londýna. A on se tomu teď přiznal. Já si trošku myslím, trošičku z toho jako cítím, jestli oni mu jako nepovolejí ten sňatek s tím, že on se jako přizná k těm věcem. Jo, taky to tak na mě, no, působí trošičku. Protože teď najednou jako přišlo přiznání, ale počítejme s tím, že jestli jste si třeba dámy na Levi'e dělali záluz, tak Levi už je zadaný a vypadá to nadějně. Mě by byl bez Levi'e. No jako na fotkách to není jako žádný met. Ale je pravda, že zase třeba, jako mě se občas stane, a mě to teda hrozně těší, jo, ale já jsem se nedávno potkala s nějakou slečnou a jako a psala mi, že vypadá mnohem líp než na fotkách. Takže jakože byla, že jako ona to myslela dobře a mě to samozřejmě potěší, když nám napíšete, že vypadáme dobře, jak je to jako fajn. Ale jakože jsem si říkala, a tak to na těch fotkách ani ty face-upy asi nepomáhá. Takže třeba Levi naživo bude taky hezký, že by si řekla, aha, vypadáš líp než na fotkách. Mm-hmm. Takže nesmíme soudit prostě knihu podle obalu na fotografii. No je to, i kdyby byl krásný, je to hnusák. Hnusnej. Zlej. No takhle, tak to nitro samozřejmě, to nevomlouváme. No to v žádném případě. Já jsem si měla otevřený v tu fotku, tak no ta byla strašná. No, to je jedno. No tak jo. Takže tak. Střídačka, mám tu taky příběh výjimečně. Výjimečně, konečně ta holka taky přispěje. Konečně se taky připravila. No a ještě než si dáme druhý příběh, tak to máme policejní kalendář, ten nemůžeme vynechat a jsme v měsíci srpen a já teda začnu, jo? Začni. Já tady mám pohřešovanou Petru Žroutovou, ročník 1981. Od března roku 2008 bydlela v obci Hýskov v okrese Beroun. Dne 2. srpna 2008 bylo oznámeno pohřešování 26-leté Petry Žroutové, matky malého syna. Naposledy byla Petra viděna ve svém bydlišti ve večerních hodinách dne 1. srpna 2008. Byl to pátek. Spolu s pohřešovanou zmizela modrá látková kabelka, peněženka, mobilní telefon Nokia, klíče a drobné osobní potřeby. Popis pohřešované, výška asi 172 cm, hubená postava, hnědé vlasy s melírem zčesané dozadu do culíku, s délkou na ramena, oči zelené. Na uších nosila kruhové náušnice, na krku 3 řetízky a na zápěstí 2 až 3 náramky a dále také měla prsten s kamenem. Takže Hýskov, okres Beroun, rok 2008. A já tady mám pokus vraždy zastřelením motorkáře. Bylo pondělí dne 17. srpna 2020. Kolem 17 hodin a 20 minut až 17 hodin 30 minut. U obce Vysoká v okrese Havlíčku v Brod v prostoru lesa a louky pod lyžařskou boudou projížděl mladý motorkář na motokrosovém motocyklu. Neznámý pachatel na něj začal bez varování střílet z pistole ráže 9 mm. Nejméně jedna střela zasáhla jedoucího motorkáře. Zranění si vyžádalo letecký transport do nemocnice a poškozený přežil. Takže 17. srpen 2020, Vysoká, okres Havlíčkův Brod. Pokud budete mít nějaké informace, kalendář zavináč podsere jako policie České republiky .cz. Tak a já si teď už otevřu příběh vteřinku. Už se to načítá. Už je to tady. Už se to načítá. Už to brzy bude. Já vám zatím, ne, já vám to řeknu. Nic vám neřeknu. No na ten příběh, já to nebudu zdržovat. Protože mám trošku delší příběh. Ale bude to ke konci úplně takovej ten, jak se říká, mindfuck, že si řeknete, cože? Mm-hmm. Tak. My dneska zamíříme do Ameriky a budeme se bavit o jedné rodině. Nejdřív si všechny představíme, jo? Muže jménem Ted Shaughnessy, ten se narodil ve Phoenixu do velké rodiny, pocházel ze 3 dětí, měl ještě 2 bratry a celý život teda měli doma pěkně veselo, protože 3 kluci, to už samo o sobě, musí být veselý. Vyrůstal ale v milující rodině, s těma svýma bratrama měl moc pěkný vztah, nikdy mezi nimi nebyla žádná rivalita nebo nějaká závist, navzájem si pomáhali a ze všech vyrostli slušní a úspěšní muži.
Každopádně, pokud jde o toho Teda, tak ten se po studiích přistěhoval do Austinu v Texasu a nestěhoval se tam sám. On se tam přistěhoval se svou jeho životní láskou Cory a ta Cory byla v podstatě Ted v ženském těle. Oni byli naprosto stejní. Oni měli stejný cíle, představu o životě, stejný humor a fakt jeden druhýho považovali za svoji životní lásku. A byl to takový ten pár, který je naprosto nerozlučný a v podstatě, když je rozdělíte, tak jsou jako tělo bez duše. Oni prostě fungovali jako jedna jednotka. Asi se teda nebudeme divit, že se vzali, to je jasná věc. A protože oba dva měli sen podnikat a byli jako šikovní a chytří lidi, tak se rozhodli, že si otevřou svoje vlastní klenotnictví. To klenotnictví bylo ze začátku malinký, ale protože se uměli jako otáčet v tom biznisu, tak jim to začalo dost prosperovat. A nebylo to, že tam prodávali prstýnek za tisícovku. Jako bavíme se, jako některé ty prsteny a kameny jako miliony dolarů. Jakože fakt to klenotnictví frčelo a velice prosperovalo. A nacházelo se teda právě v tom Austinu a jak Cory, tak toho teda znal v tom okolí úplně každej, protože byli přátelští, milí a možná to byl právě jeden z těch důvodů, proč měli tak širokou klientelu, protože se neustále vraceli ti klienti. Protože věděli, že mají lidský a rodinný přístup ti manželé a že vám vždycky dobře poradí a neodrbou vás a měli kvalitní šutry, kameny jakože na ty prsteny a kvalitní zlato. Takže... Já jsem idiot, fakt. Já se představuji, jak přijít do toho klenotnictví. Já bych chtěla prsten s nějakým hezkým šutrem. Takže se tam lidi rádi vraceli. No a ten biznis jim pořád a pořád rostl a mohli si dovolit koupit velký dům. Ale ten dům byl fakt jako obří a byl na velice, velice dobré adrese. No a samozřejmě teď máte jako ten biznis, máte dům, jste manželé, jste šťastní, tak samozřejmě oba dva toužili i po dětech, aby si ten kruh toho štěstí tak nějak uzavřeli, ale bohužel se jim to nedařilo. Tak se mezi tím rozhodli, že si pořídí dvě kočky. Ne, kecám, rottweilery. Dva rottweilery, kteří jednu dobu opravdu byli jako jejich děti. Každopádně, když už vyzkoušeli všechny možnosti, aby ta Cory otěhotněla a nikdy to nevyšlo, tak se rozhodli pro adopci. Jenže v té Americe by to bylo na dlouhý lokte, tak se rozhodli adoptovat malýho chlapečka z Ukrajiny. A ten chlapeček byl fakt malinkatej, jemu bylo v řádech měsíců, bylo to fakt čerstvý miminko a oni mu dali jméno Nick. A Nicka si dovezli do Spojených států, jo. V ten moment, kdy si ho dovezli, tak se jim naprosto změnil život a hlavně oba dva cítili totální naplnění, protože když si to jako sečtete, že máte svůj vlastní vysněný dům, máte zdravýho krásného syna, šťastný manželství, prosperující biznis, dva rottweilery, jako měli spoustu přátel, spoustu koníčků, oni ten život měli jako tak růžovej, až je mi z toho zlé, ale nebyla to jako žádná navoněná bída, oni tak vážně fungovali. Prostě pohádka. No a jak ten jejich syn Nick rostl, tak jim dělal jenom radost. On měl s těma rodičima krásný vztah, s Tedem jezdil často na nějaký automobilový závody, chodili na motorky. A celkově ty motorky, auta, byl takový jejich společný zájem. A do toho teda byl Nick moc šikovný ve škole a dařilo se mu. A tím, že vyrůstal s rodiči, kteří byli úspěšní v tom podnikání, tak toho samozřejmě motivovalo. A i on si chtěl založit svůj vlastní biznis a chtěl jít ve šlépějích těch rodičů. A to se mu teda na konci střední školy splnilo. Upozorňuji, na konci střední školy, jo? To máme tak 18-19, jo? A on začal podnikat s auty. Uh-huh. Neptejte se mi, co konkrétně. On nějak připrodával, prodával. Já jsem tady v těch věcech, kde vyznal. Nekradli je. Nekradli je. Jo, dobrý. Všecko byl čistý biznis. A to se mu teda jako podařilo. Byl to dobrý nápad. Měl dokonce lidi, co pro něho jako pracovali, což jako v 19 letech je celkem mazec. Samozřejmě byla tam finanční podpora jeho rodičů, kteří mu dali nějaký základní jako kapitál, jinak by to nešlo. Ale jako zvládal to dobře, takže to klobouk dolů. A když byl právě ještě na té střední škole, tak tam potkal svoji lásku. Ta holčina, kterou potkal, se jmenovala Jacqueline a měli to v podstatě přes kopírák jako ten Ted s tou Cory. Navíc teda ten Ted s tou Cory měli tu Jackie rádi. Jako
Z začátku to byla totiž taková ta první láska jejich syna. Takže než si na tu Jackie zvykli a zjistili, že to není žádná vypočítavá potvora, tak to trošičku jako trvalo, protože přece jenom kluk z lepší rodiny. Teď si jako říkali, jestli ty s ním nejseš jenom pro prachy, ale nakonec jako všechno bylo v pohodě a přijali ji teda jako do rodiny. Ona teda byla krásná, byla šikovná a ve všem toho Nika podporovala. A dokonce se rozhodli, že pokud končení té střední školy, si našli společné bydlení a začali spolu žít. A jenom dodám, oni nebydleli, nebydleli v tom Austinu, oni bydleli zhruba hodinku a půl od tam. Jo? Takže za rodičima dojížděli na různý rodinné oslavy nebo o víkendech, na Vánoce a tak podobně, ale vídali se celkem často. No a teď už se přesuneme do 2.3.2018. Jo? Je noc a nad ránem, zhruba okolo 4. hodiny ráno, zavolala na 911 Corey. A popsala situaci, že do jejich domů se někdo vloupal. A popisovala tu situaci. Říká, já jsem se svým manželem v klidu spala, teď s náma v ložnici spali i ti dva rottweileři, že jeden s nima spal snad dokonce v posteli. A najednou uprostřed noci, respektive tady nad tím ránem, začali ti psi úplně šíleně štěkat. Což bylo hrozně podezřelý, protože ti psi tohle nikdy nedělali. Tak to šel ten její manžel zkontrolovat. A jsme v Americe. Takže Ted si sebou vzal zbraň a šel dolů se podívat, co se tam děje. Byl pryč asi 5 minut a nešel sám, šel s ním jeden ten rottweiler. No a po pár minutách Corey uslyšela několik výstřelů, vyběhla na tu chodbu a uviděla tam zastřeleného toho milovaného rottweilera. Tak se vrátila zpátky a i ona ve svým nočním stolku měla zbraň. Já prostě miluji Texas. Měla tam zbraň a šla na to schodiště a ona začala, jako, co se tak říká, že začala jako bez hlavy jako střílet okolo sebe, že asi jako spanikařila, možná tam zahlídla nějaký stín, prostě tam rozstřílela nějaký dveře, pak spanikařila a běžela se schovat do ložnice pod postel a odtud právě volala přes mobilní telefon na tu 911. A je teda z toho i záznam, tady z toho telefonátu a jako dlouho jsem jako neslyšela takovej jako strach a bezmoc jako v hlase. Vy nemusíte vidět nic, stačí jenom slyšet ten hlas a ta ženská jako byla tak strašně vystrašená a byl to šílený telefonát. Ta dispečerka se jí samozřejmě snažila jako navést, co má dělat, říkala jí, zůstaňte hlavně pod tou postelí. Byla tam teda schovaná několik minut, protože samozřejmě nebylo jasné, jestli ten útočník, jestli zranil toho teda, jestli teď žije, jestli je pořád v domě, takže tam vyslali samozřejmě policii. Trvalo to teda, jak jsem říkala, několik minut a nakonec jí ta dispečerka řekla, že ať už vyleze, že tam je policie. No a jak procházela tím domem, tak šla kolem kuchyně a tam popadla naprosto hysterický záchvat, protože tam našla na zemi v tratolišti krve svého milovaného muže. Byl zastřelený. Okamžitě teda utekla ven, kde zrovna už byla ta policie a bohužel ten teď byl krátce na to prohlášen za mrtvýho. A konkrétně, abyste věděli, tak vrah ho střelil 5x do oblasti hrudníku a hlavy a byl na místě mrtvý. Takže i kdyby ta Corey hnedka 10 vteřin po tom výstřelu mu šla pomoct, tak mu nebylo pomoci. Teď ta Corey byla samozřejmě jako ve strašném šoku, protože prožila obrovský trauma, přišla přitom u manžela. Teď samozřejmě celá ta událost se začala šířit mezi sousedy ještě tu noc, protože to byla velká věc. A ty ta Corey chtěla o celé věci informovat toho jejich syna, který mu bylo v tu dobu 19 let, jenom upozorňuju. Protože se bála, že třeba to bude v ranních novinách, nebo ví, že v nějakém dobrém ránu to tam budou říkat, nebo že si to sousedi budou vykládat, tak k němu se to dostane přes nějakého spolužáka. Tak mu zavolala pár minut potom teda, co prohlásili toho teda za mrtvýho. A zase i tady z toho telefonátu je záznam. A jako z toho fakt máte na krajíčku husí kůži a fakt si myslím, že spoustu lidí tak jako rozpláče. I já jsem fakt měla na mále. Protože ta Corey jako koktá, pláče, není schopná říct vlastně jedinou větu v kuse. Ona teda byla hlavně strašně zakoktaná, jak byla vystrašená. Popsala teda tomu synovi tu situaci, který okamžitě sel do auta, vzal i svoji přítelkyni a přijeli do toho Austinu. A tam teda... A
tam zůstali, tak pardon, a tam zůstali a zůstali tam s tou mámou ještě další měsíce, aby vlastně nebyla sama. Protože jí chtěli být oporou. Teď samozřejmě ta vražda toho teda zasáhla i celou místní komunitu, protože jak jsem na začátku zmínila, tak ta jeho rodina byla ve městě velice oblíbená. Teď žili jako v bohaté čtvrti, kde si všichni mysleli, že jako bezpečno. Věděli, že ten Ted byl dobrosrdečný chlap, dokonce se uspořádalo nějaký vzpomínkový setkání, kde za něj každý zapálil svíčku, uctil jeho památku, ale mezi tím samozřejmě probíhalo vyšetřování. No a ta policie vyslechla rodinu, přátelé, zaměstnance, sousedy, dokonce i jejich zákazníky, ale vypadalo to, že ten Ted neměl žádný problémy v tom smyslu, s nikým se nepohádal, neměl žádný dluhy, neměl žádný konflikt se zákazníky, nikdo si na něho nestěžoval, vlastně to bylo hrozně zvláštní. A tak si policie začala hrát s teorií, jestli nešlo o nepovedenou loupež, protože byli to movití lidi, měli v tom domě spoustu, ať už šlo o ty klenoty, měli tam i hotovost, měli tam drahý obrazy, tak vás jako napadne, že tam mohli jít zloději. Každopádně na tom místě činu v té kuchyni, kde našli toho teda, tak se našly dva typy nábojnic a zjistilo se, že se teda střílelo ze dvou zbraní. Takže to vypadalo, že útočníci byli dva. Taky se přišlo na to, jak se útočníci dostali do domu. Oni k tomu použili okno v přízemí domu, který mimochodem bylo okno do pokoje Nika, do jeho dětského pokojíčku, kam, když tam ještě bydlel, tak tam měl pokoj. Bylo jako evidentní, že ti útočníci, protože ten dům byl fakt velký, tak bylo evidentní, že v tom domě byli pár minut před tím, než vzbudil psi ten štěkot, protože našli nějaký stopy od bláta po tom baráku, takže se tam evidentně jako procházeli. Což bylo zvláštní, protože v domě, kde máte, oni procházeli jako kolem drahých šperků, procházeli kolem spousty peněz, kreditek a podobných věcí. Z toho domu nic nezmizelo. Mm-hmm. Což je strašně jako zvláštní, že kdyby to byla, šáhli, aspoň kdyby to byla přesně, tak tam vletíš, sebereš věci a padáš. Ne, že tam budeš procházet, nic nevezmeš a pak zastřelíš majitele toho domu. Jediné, co zmizelo, tak byla, přátelé, pistole. Ta pistole byla schovaná u Nika v pokoji. Byla to teda pistole ráže 40 a potvrdilo se, že to byla jedna ze zvražených zbraní. A teď je tu další otázka. Takže my tady máme jako dva útočníky a jeden z nich jako neměl zbraň a zrovna náhodou otevřel spodní šuplík v pokojíčku Nika a vytáhl si zbraň a nechal tam to pouzdro a šel zastřelit toho majitele. Hmm. Bylo to jako, začalo se to strašně motat a bylo to celý nějaký prapodivný. A hlavně jak jako věděli, že tu pistoli má ta rodina schovanou zrovna tady v té místnosti, ten barák byl obří. No takže celá tady ta teorie s nepovedeným vloupáním nějak neseděla. A policie samozřejmě hodně mluvila i s rodinou toho teda. Hlavně s jeho ženou a se synem. Ten jeho syn Nick se dokonce svěřil s tím, že má strach, jestli v tom neměl prsty jeho soused. Sousedka byla skvělá. Protože ten soused má ženu. A ta žena pojala podezření, že jí je její manžel nevěrný. A tak šla za Nickem. A říká mu, Niku, já ti zaplatím a ty budeš mýho manžela sledovat. A zjistíš, jestli mě podvádí. To je fér. Jo. On to přijal a zjistil, že opravdu svoji manželku podvádí a ne s jednou slečnou, ale s několika holkama mladejma, že si je tahá jako po motelech, po hotelech a bylo to celý jako takový blbý. A ten Nik tvrdil, že má dvě teorie. Buď, že to měla být pomsta, protože zjistil, že to naprášil ten Nick na něho, tu nevěru, a nebo, že najal nájemný vrahy, aby šli zabít tu jeho ženu, ale spletli si dům a šli k jeho rodině. Protože ty domy byly tak prazvláštně nalepený na sebe a nebylo úplně jako čitelný, kde je vchod do toho domu. Oni fakt byly takový jako velký rezidence. A tam by zase ti do toho neštimovalo to, že v tom Nikově pokoji našli tu zbraň, tak, že jo? Tak, když šli do jiného baráku. Ona, ta policie, takhle, ona tu sousedku jako vyslechla, aha, která potvrdila, že opravdu si toho Nika najala na sledování, ale že její manžel by nic takového určitě neudělal. Byly tam jako i nějaký alibi, oni si toho chlapíka fakt jako prolustrovali horem spodem, ani žádná jako komunikace, telefonáty, prostě nic. Byl čistý. To okno
jak jsem zmiňovala, kterým se ti útočníci dostali do domu, tak bylo teda okno do pokoje Nika a Nik právě při tom výslechu řekl, že to okno rád používal, když tam bydlel, protože ho nechával často otevřený, když chodil kalit. Že se nemohl vracet do domu opilej a že se tím vždycky jako vyplazil ven, to bylo v přízemí hezky, jenom ho vysunul, takový to klasický americký okno, a že to okno používal jako často a řekl, že není jako takový problém ho otevřít. Jo? Aniž bys ho nějakým způsobem neporušila. A tak jo, takže to máme Nika. Na Nika se soustředili, ale samozřejmě se soustředili i na jeho maminku, na tu Corey. Protože přece jenom ona ten útok přežila. Teď měli jako otázky, proč zrovna tebe nechali přežít, nemůžeš v tom mít prsty. Přece jenom tvůj muž měl životní pojistku na $1,000,000. Ona taky měla mimochodem pojistku na sebe na $1,000,000. A to je strašných peněz. To je strašný, že? Strašných peněz. A přišlo jim jako zvláštní, že oni... Ti útočníci věděli, že v tom domě ta Corey 100% je, protože vystřílela všechny ty náboje do těch dveří. A věděli, že je teda, že se někde schovává nahoře. Ale i tak ji nechali naživu. Ale ta Corey během těch výslechů spolupracovala, nic nezapírala, mluvila pravdu a během její výpovědi zmínila, že teda mají několik zbraní po tom domě. Jo? Měli teda dvě v ložnici, pak měli v garáži, v pokoji syna, ta se ztratila, celkem velký arzenál v klenotnictví a ta policie si to všechno prověřovala, ale zjistili, že ta zbraň jedna, o které Corey mluvila a měla být schovaná v klenotnictví, tak tam chybí. A je tam jenom pouzdro. Oni prostě nacházeli jenom pouzdra. No a typ té pistole by seděl na tu druhou vražednou zbraň. Takže se zamotáváme ještě víc. Takže máme dva útočníky, o kterých nevíme nic. A máme tu dvě zbraně, ze kterých se střílelo a byl zavražděný majitel toho domu. A obě ty pistole s největší pravděpodobností patřily té samotné rodině. Takže co se to tady děje? Já se trošku bojím. Jestli mi na konci řekne, že to byl Nik, tak já odcházím a už nechci tento podcast dál točit. Nechci to točit. Já prostě, jestli řekneš, že to vraždil Nik, tak já končím dnešní díl a odcházím. Odcházím. No, tak poslouchej. No. Ta Corey se snažila té policii jako vysvětlit, že v tom nemá prsty, fakt jako spolupracovala na 1000%, ale... jako byla stále hlavní podezřelou. Oni 24/7 sledovali, čekali, kdy udělá nějakou chybu, což když si jako představíte, že jste fakt nevinní, projdete si takovým jako traumatem, do toho najdete svýho milovaného manžela, se kterým žijete přes 30 let a ještě vás policie podezřívá, že jste to byli vy, musela to být jako strašný nátlak. A ta další rána teda přišla pro Corey velice brzy, protože ona během vyšetřování jak si jako zjistila při výslechu jen tak jako mimoděk, kdy policista, který vyslýchal, tak nazval partnerku jejího syna manželkou vašeho syna. A ta Corey říká, počkejte, ale Jackie, jako ona je jeho partnerka, oni nejsou manželé. A on říká, ne. Oni se vzali před 8 měsíci nebo už před 7. Už se to krystalizuje, já už to úplně cítím. Pane bože. A ona... Ale proč? Počkej, a ona, takže můj syn se vzal před víc jak půl rokem a nic nám neřekl? A nepozval nás na svatbu? Nikomu to nikomu neřekl. No počkej, ale tak jsou pitomí, tak rodiče zakešovaný. Právě. Diamanty. To mohla mít tu, jak se tomu říká? No, diadem. No, tak. Pro víny závra z páru mohla mít. No tak počkej, ona v podstatě diadem dostala. Já ti to hnedka vysvětlím. Já si brát chlapa, co je dědic prostě nějakého šutrovýho impéria. Tak chci diadem. No. Na můj svatbě budu mít diadem a všechno bude vykládaný diamantama, ne, že se vemu na tajňáka, ne? No, oni hlavně, já bych ještě pochopila, kdyby nechtěli pompé svatbu, vzali se jenom se svědkama a pak přijeli do Austinu to říct rodičům. Ten diadem by si... No, ono to stačí říct a říct, hele, mamu, jestli se vzala, dej diadem. To je tak hezký slovo, veď. Diadem, no nic. No a on řekl, on to řekl teda té policii, ta policie takhle jako zjistila. Jediný, kdo o té svatbě věděl, byl jeho nejlepší kamarád Spencer. Spencera si zapamatujte, budeme o něm ještě mluvit. Ale teď zpátky tady ke Corey. Teď tak Corey jako nechápala, proč si něco takového nechali pro sebe. Proč si ho to nepodělili s rodinou. No proč? Ale nakonec si řekla, hele, při té vší hrůze je to vlastně hezká zpráva. Měla důvod teda k úsměvu, nezlobila se. Navíc jí teda v tu dobu, jak její syn, tak i teď už jeho manželka pomáhali v chodu s tím biznesem, protože ona byla hlavní podezřelá, takže se tomu klenotnictví nemohla věnovat, tak to vedl senátor s manželkou. A ona právě dala jako své nové snaše, jí dala nějaký šutr velký.
A nebyl to nějaký kamínek za 100 000 korun, jo? Byl to šutr z Titaniku. Byl to pořád, ano. Srdce oceánu. No, teď teda jdeme k tomu Spencerovi. Nejlepší kámoš, co byl na svatbě. Dobře? Protože byl jediný. Byl jediný. Tak proto byl nejlepší. A byl teda jediný kamarád. Pro toho Spencera byl Nick jediným kamarádem, takhle. Myslím, že to byl nejlepší kámoš, co jako přišel na tu svatbu. A ten Spencer byl úplný opak toho Nicka. On pocházel z chudé rodiny, musel tvrdě pracovat, zatímco Nick to měl mnohem jednodušší. A o tom svým kamarádovi ten Nick mluvil hodně času u toho výslechu a mluvil o tom, jak u nich v domě často spával, jak zná každý kousek jejich domů, ví, kde mají šperky, zbraně a tak dále pro pána krále. A policii to přišlo hrozně zvláštní a tak se rozhodli toho Spencera prověřit a provedli u něj domovní prohlídku. Našli u něj doma zbraň. Jo? Ale ta zbraň nebyla vražedná zbraň. Takže tady ta máme zbraň, třetí zbraň. Byla legálně držená, kterou Spencer dostal od Nicka mimochodem, ale byla to legálně držená zbraň. Navíc měl na tu noc alibi, ale tu policii jako trkla jedna věc, že když ten Nick o tom Spencerovi mluvil, tak o něm mluvil až moc a zpětně to působilo, jako by chtěl toho svého kamaráda Spencera jako špinit a snažil se co nejvíc otočit tu lampičku na toho Spencera. Takže policie to vzala z úplně jiného konce a řekli si, pojďme se ještě jednou zaměřit na Nicka. A zjistili následující. Jeho tatínek, ten Ted, který byl zavražděný, tak Nickovi půjčil skoro v přepočtu na naše 1 000 000 korun. Když mu bylo těch 18-19, jo? Na ten biznis. S tím, že se ale jako domluvili, že v rámci nějaké jako výchovy, tak by bylo fajn, kdyby to jako počase splácel, pokud mu samozřejmě ten biznis bude vynášet peníze. Do toho mu posílali nemalý kapesný, přispívali mu nemalou částku na jejich domeček, kde žil se svojí ženou, platili mu ty rodiče benzín, pojištění, úplně všechno mu platili a ten necelý 1 000 000, to už jsme si řekli. A teď on jim teda řekl, hele, já vám ten 1 000 000 budu splácet, biznis mě frčí, taťka řekl, takhle je to fér, Nicku, nechtěl po něm žádný horentní sumy, prostě co máš, tak pošli, když nebudeš mít v pohodě, došleš další měsíc. A on všecko jako poctivě splácel, ale pak najednou přestal jako platit. Jo? Takže to vyústilo jako v časté konflikty a ten otec se mu prostě snažil vysvětlit, že prostě pokud jeho biznis jako prosperuje a vydělává prachy, tak nevidí důvod, proč mu nemůže poslat pár dolarů jako měsíčně, aspoň jako ze slušnosti. Takže se pořád jako hádali, dokonce mu nakonec ti rodiče řekli, že ať si nechá tu půjčku, ať si ten 1 000 000 přepočtu na naše 1 000 000 korun jako nechá, ale postaví se už trošku na vlastní nohy, protože ho nebudou živit, když má svoji práci, která mu vydělává hezký peníze. Což si myslím, že je velice fair deal, že ti rodiče řeknou, hele, 1 000 000 si nech a přestaneme ti platit jako benzín a pojištění. To se mu ale teda nelíbilo a zase začal kopat okolo sebe a tak mu rodiče přestali platit všechny ty výdaje jeho. Úplně všecko. Což, když se nad tím jako člověk zamyslí, by mohl být i trochu motiv. Nějaká hádka, prachy, tohle. A tak se rozhodli policisté, že v domě Nicka a Jackie provedou domovní prohlídku a našli tam krabičku s náboji. Jo? Našli tam krabičku s náboji a v té krabičce chyběl přesný počet nábojů, které se našly na místě činu. To je první věc. Navíc se teda ty náboje shodovaly s náboji, které byly nalezeny na místě činu. Ale teď samozřejmě si říkáte, Báro, ale vždyť si říkala, že oni bydleli hodinu a půl minimálně od toho Austinu, od toho domu těch rodičů. To je pravda. A opravdu v době vraždy byli u sebe doma hodinu a půl od Austinu. Ale nebojte se, vysvětlím. Oni prověřili jejich mobilní telefony a počítače a zjistili, že to vypadá, že si oba dva promazali telefony, protože tam datově neseděly nějaký SMSky a podobně. Ale samozřejmě experti dokázali ty smazané data znovu obnovit a zjistili, že týden před vraždou psala Jackie Nickovi SMSku, ve které stálo, hele lásko, bude to teda stát 50 000. A Nick odepsal, hele, nějak to zařídím. Jo. Pak si policie vzpomněla, že jim Nick říkal při prvním výslechu, že má přístup do aplikace, která ovládá celý bezpečnostní systém domu jeho rodičů. Protože rodiče nebyli jim 25, tak
s těma aplikacemi moc neuměli a důvěřuje svýmu synovi, takže to spravoval jejich syn. No a zjistili, že po 5:00 ráno, ten den v té vraždy, tak to byl moment, kdy už byla policie na místě, našlo se tělo jeho otce, tak se přihlásil do toho bezpečnostního systému, takže byl vzhůru, podíval se do toho bezpečnostního systému a prohlížel, tam byly snad i jako i nějaký kamery a podobné věci a všecko si to projížděl. A teď si to jako spojíte s tím, že krátce potom, co našli tělo toho teda, byla tam ta policie, tak ta Corey, ta jeho máma, mu volala, že je táta mrtvej a on dělal, oh, to snad ne. Přitom tady tohle potvrzuje, že už to musel dávno vědět, protože před jejich barákem bylo nespočet policejních aut a záchranka. Ta policie se teda rozhodla, že si znovu promluví i s jeho kamarády a spolužáky ze střední a doufali, že jim třeba s něčím pomůžou. A opravdu jim to pomohlo, protože oni si předvolali znovu toho Spencera, toho kámoše, co byl na té svatbě jako jedinej. A on teda už od začátku toho druhého výslechu se choval strašně zvláštně. On se potil, měl na krajíčku a nakonec teda řekl, že Nick mu nabídl nemalou částku peněz za to, když zabije jeho rodiče. Což bylo hodně vážné obvinění a tvrzení. Ale když se nad tím jako člověk zamyslí, tak i ta máma, i ten táta, životní pojistka $1,000,000 do toho. Vlastně všechno. On by zdědil všechno. On byl jedináček. Všechno. A tady potom všem byl teda Nick 29. května 2018 zatčen společně s jeho manželkou Jackie. A teď si jako představte, a opět se vrátím k tomu, co do prčic musela prožívat ta Corey. Ona tomu samozřejmě nechtěla věřit, protože to pro ní bylo něco tak strašně nepochopitelného, že tomu asi ani nechtěla věřit. A pokud jde teda, jak to bylo, tak ten Nick s tou Jackie byli opravdu u sebe doma v době vraždy. Ale bylo jasný, že si na tu vraždu někoho najali. Takže teď měli tak jako z poloviny vraha teda, ale museli najít ty další články. Oni na to ale brzo přišli. Protože, přátelé, Nick má taky bezpečnostní systém u sebe doma a dokonce má kameru, která je namířená přímo na jeho vstupní dveře. A na té kameře jsou zachyceni dva neznámí muži, kteří jdou k němu domů přesně 2 dny před vraždou. Co to nemyslíte? No a jeden z těch chlapíků měl na sobě firmní triko, kde byla napsaná webovka té firmy. Ne. Všecko tam bylo napsané. A tak policie kontaktovala tu firmu, zjistili, že ten tajemný muž u nich opravdu pracoval, jmenoval se Cameron Vazmek, což byl, prosím vás, normálně slušný chlap, táta od rodiny, neměl žádný záznam trestní rejstříku. Takže policie si s ním šla promluvit, ale on nebyl doma, ale byla tam jeho žena, která teda uvařila kafíčko a začala hodně povídat. Policie ji nemusela do ničeho nutit. A ona jim začala vyprávět, že její muž dostal od jistého Johnnyho Lída nabídku za velký prachy a šlo o nájemnou vraždu. A že opravdu tam ten její manžel šel do toho domu, k tomu Nickovi, ale že nevěděl hned na první dobrou, že si ho budou chtít najmout na vraždu. Ale on tam měl jít v rámci nějaké jednorázové brigády, že měl toho Nicka snad stěhovat nebo pomoct malovat, prostě nějakou práci na baráku měl dělat. No a tam uvnitř toho domu zjistil, co se po něm chce a bylo mu řečeno, že teda půjde o vraždu. Tak se zvedla, odešel a neudělal to. Ale svěřil se ženě. Tak to jo. Ale nikomu to neřekl. Mohl to někomu říct. A naštěstí má tu ženu, která to řekne všem. To řekne všem. Každopádně měli další jméno a to byl Johnny Lean. Okamžitě ho předvolali k výslechu a netrvalo dlouho a začal mluvit. Jo. To byl ten chlapík, který tam s ním šel. Nick mu za vraždu nabídl $100,000. Jak už víme, ten druhej, tady ten táta od rodiny na to nekývl. A tak jel původně Nick 28. února spolu tady s tím pánem do Austinu s tím, že Nick byl rozhodnutý, že vraždu udělá sám, že svoje rodiče zvládne zabít sám a nepotřebuje k tomu někoho jinýho. Na místě ale zjistil, že to nedá, že to nezvládne. On už šel nachystaný do toho domu, opravdu tam vešel, ale nezvládl to. Takže bylo jasný, že si na to potřebuje někoho najmout. Telefonní záznamy nakonec pak prokázaly,
že ten Johnny Leon byl v době vraždy na adrese teda Akory a díky SMS-kám a hovorům se teda přišlo na to, i s kým tam byl. Takže první vrah byl Johnny Leon a druhý byl Arian Smith. Tady ti dva teda mají na svědomí vraždu toho teda. I tady ten druhý, ten Arian, byl zatčen, ale ten všechno popíral. Tvrdil, že v době vraždy byl u své přítelkyně, ale problém byl ten, že když policie šla s tou přítelkyní, tak ta jim řekla, že ne, my jsme se pohádali, vůbec jsme spolu nebyli a já byla celý večer zavřená sama doma a on někam odešel a nebral mi telefony, takže ta ho pěkně naprášila. Nakonec se teda ale ten Arian přiznal, dokonce se přiznal k tomu, což je jako zajímavý, protože většinou ti útočníci, když jsou dva, tak na sebe hážou tu vinu. A on řekl, že to byl on, kdo střílel. A popsal přesně zbraň, řekl, že to byla zbraň, která byla v domě, tu zbraň policii Arian předal, popsal, jak to celý probíhalo. On dostal instrukce, měl si vzít tu pistoli z toho dětského pokoje toho Nika a další tu pistoli dal Nick z toho klenotnictví tomu druhýmu, takže takhle je ozbrojil. Byli přesně jako domluvení ohledně toho provozu bezpečnostního systému, že v určitý čas ten Nick vypl ten bezpečnostní systém, takže nejeli ani kamery, ani žádný alarm, takže oni měli v klidu čas se dostat do toho jeho pokoje přes to okno. Tam jim to Nick taky všechno předchystal, takže v podstatě to okno jenom otevřeli a byli vevnitř. A tady potom všem už nebylo o čem. Bylo tady jako přiznání, všechno zapadalo do sebe, všechno dávalo smysl. A tady v ten moment i Corey teda už věřila, že smrt jeho manžela má na svědomí její syn. A asi vás zajímá, jak to teda dopadlo. Já začnu tou Jackie, to je manželka toho Nicka. Tak ta přistoupila na plea deal a přiznala se, že vraždu plánovala s Nickem. Ale ona nebyla ten hlavní strůjce. Ona mu spíš stála tak po boku a byla taková jeho podpora. Ona nikdy vlastně nekomunikovala s těmi nájemnými vrahy, nikdy nic neplánovala. Ona fakt jenom tak stála jako v pozadí a hleděla ho jak holka při pokru svýho hráče takhle a říkala mu, to bude no, dobrý, ale to dáš. Ale stejně si jako představ, že ti přijde domů jako kluk a řekne, pojď nechám zabít rodiče, to bude jako fajn. Co to je? Ty si nasadíš diadem a řekneš, jo, to bude perfektní. To je jako... Ona prosím vás byla odsouzena na 4 měsíce. No tak jako 4 měsíce za mřížemi, dostala teda 10 let podmínku a do vězení nastoupila v červnu roce 2023. Takže teď už s diadémem poletuje zase po světě. Ano, už nosí diadém na ulici. Pokud jde o Nicka, Johnnyho a Ariana, tak na jaře v roce 2021 se ke všemu doznali všichni tři. Nick se přiznal k tomu plánování té vraždy. Oni se přiznali k tomu, že tu vraždu provedli. A všichni tři odešli od soudu s trestem 35 let. Jako mají nějaký nárok na podmínečné propuštění po určité době, ale dostali teda 35 let. A v podstatě já jsem se jako furt chytala za hlavu a snažila jsem se jako, ne pochopit, to říkám blbě, ale co tě k tomu sakra jako vede, protože to, že ten Nick to udělal jenom proto, on to udělal jenom proto a naplánoval tady tu vraždu jenom z toho důvodu, aby měl ty prachy jenom pro sebe. Takže to dopadlo tak, jak se obávala. Takže já jdu. Mějte se. Čau. A víc ještě hrozně se ještě. Já necháš, protože nechápu, že jsi jako z normální rodiny a máš chci zabít všecko. Rodiče pro peníze. Přitom ty prachy, chápeš, ale on si je sám dokázal vydělat. Rodiče mu všecko lepili, jako halo. Mně teda dobře nejděsivější, že ho ještě i víš, že ho jako adoptovali. Víš, že oni... No, takže to je prostě... Víš, jak to my, prostě jako... Náš podcast, jako pojďme si, jako já si myslím, že my se jednoho dne dostaneme do fáze, kdy už jako nebude jediná činnost, kterou budeme moc dělat a nebudeme se jako u toho bát. Ne. Jako je pravda, že od nějaký jako adopce nás všechny vyděsil před pár lety film Sirotek. Jo, takže to zase samozřejmě víme, jo, ale... Ale víš, co tady je hrozně zvláštní, kdyby byl nějaký divnej. Víš, že kdyby třeba ti rodiče s ním během toho dospívání řešili nějaký jako trable, že dělal problémy. Borec byl prostě takhle v lajně. Borec fungoval, byl inteligentní. Prostě jsme u toho žádná pojistka, buďte chudí.
No. Vy prostě musíte doufat, že se vám nic nestane. A nebo to nikomu neříkejte. Já před svým dítětem... Já třeba jako nevím, jestli mají třeba moji rodiče, jako to jsou věci, o kterých se třeba nebavíte, nebo já nevím, jako mě... Hele, já bych to dala jako překvápko. Jakože když ho umřeš, tak budou praky. Jo. Surprise. Já, uděláš to tak, že ještě u notáře se píšeš nějakou takovou tu smlouvu, že ten notář za nějakou úplatu, kterou si veme z ty částky, zaplatí taky to kvarteto těch holičů, jak bylo v Přátelích, a ti to přijde zaspívat těm pozůstalým. Zjedili jste milion, surprise, surprise. Surprise, surprise. No. Takže tak, no, dětka. Takže to nevadí, že máma skápla, protože spadla ze skály, ale máme milion. Ale já to nechápu. Já nevím, jestli jako oni jako řeší ty pojistky. Já prostě nevím, jestli mi třeba moje rodiče pojistku. Jakože, a moje rodiče podle mě jaké neví, jestli mám já nějakou pojistku. Jakože, nevím, jako pro jejich dobro asi jo, když by si něco zlomili, tak jako, aby jim to někdo třeba zaplatil tu neschopenku, ale jako nebavili, že bychom si sedli a řekli si, když zemřu, dostaneš milion. Chápeš? No. Jako, když zemřu, nedostaneš nic? Plač. Ty jsi mě na to najela, já jsem totiž chtěla říct tu historku, u které jsem byla svědkem, včera v bance. To se to totiž trošku týká. Vy co už nechcete... Ne, tohle se týká zločinu, to tak chcete. Jo, dobře, to prosím vás. To je tematický. Seděla jsem v bance a tam je to v klasická banka, že ty stoly jsou celkem blízko u sebe, bylo tam ticho, nikdo tam nebyl, takže... Slyšíte, o čem se baví klient u vedlejšího stolu? A protože já tam čekala na nějaké vypisování a teď tam seděla, poslouchala jsem nebo jsem zaslechla, co se tam vedle řeší. A pán říká té paní na té pobočce. No a kdyby moje žena náhodou zemřela, tak jako můžu si ty peníze vybrat? A ona říká, jako jak kdyby náhodou zemřela? A on jí říká, ale přísahám vám, že to bylo takhle. A ona mu říká něco ve smyslu, no, jako jak kdyby zemřela, tak je nějaký jako dědictví, nějaká poslední vůle, takže nemůžu prostě se přihlásit a poslat si ty prachy. A ona říká, a já to asi nechápu, a vaše žena je naživu nebo je nemocná? Ne, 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 já se bavím jenom tak, že mě to jako zajímá, že kdyby umřela. A ona, no podívejte se, to jsme tady jako ještě neřešili. A on říká, a životní pojistku tu můžu jako vybrat hned? A ona říká, no to je jako o tom, na koho je ta životní pojistka napsaná. A on, děcka, on se furt píděl, jo, a pak ještě řekl, a když umře, takhle reálně se bavil, a když umře, tak ale na majetek, co jsme nabili za společného manželství, tak na to mám automaticky nárok. A ona mu říká, já nejsem právník, to vám jako neřeknu. Já chápeš být jako v té kůži. Já nevím, co vydělala, já jsem teda pánově neviděla naštěstí do tváře, ale... No to ona, si ale měla, protože budeš muset popsat. Ona mu nebyla schopná jako vysvětlit, že ona si jako s tím nic neudělá. A Fred byl jako hrozně v šoku z toho, aha, že když mu jako umře manželka, tak si nemůže jako vybrat prachy z jeho kreditky. A teď se ptám já. Je to tak, že budeme nazývat tuto akci přípravami? A nebo je to jenom člověk, který poslouchá náš podcast a zajímají ho tady ty věci, protože my to tady řešíme dnes a denně. A já bych třeba přesně takovýhle dotazy měla. Protože my už jsme všichni tak pošahaný, víš, jakože... Víte, co si možná myslím, jestli tam třeba i... Tak třeba jsem, že on tam byl dřív jak já, třeba se předtím bavili... Na světě všeobecně, podle všeho, když už řešil mrtvou manželku, tak na světě už byl dřív tak než ty. Třeba řešili, že se má i jako rozvádět a je to třeba ošklivý rozvod a teď se to tak jako táhne a řeší, kdyby náhodou třeba... No, ale to by smrdělo ještě víc, jako kdyby byl ošklivý, víte, já se rozvádím, je to ošklivý rozvod, kdyby náhodou manželka teď znenadání umřela, ne, tak to smrdí ještě víc. Jako, no. No, já, no. Jako neexistuje možnost, jak se na to jako, zeptat a nebejte jako podezřené. Jako uznej, jako tohle to je fakt jako mega divný. Ale já prostě si pořád myslím, jako vnitřně, že to mohl být jenom fanoušek prostě opravdových zločinů a mohl, hele, víte, ale víte, jaký by to byl prank? Já bych měla třeba čas a nemohla by se nás lidi jako spojit s tím podcastem, tak já bych chodila po bankách a takhle, já bych ty lidi vyváděla z míry těma dotazama. No ale kdyby se náhodou stalo, že umře. Vaše žena umírá? Ne, kdyby náhodou umřela. Víš, protože to taky může být nějaký chudák nešťastník, který umírá žena, ano. Mají nějaký společný jak mění, tohle. A nebo si třeba zlomíš nohu a pojedeš do nemocnice a řekneš, že kdybych náhodou umřela, uděláte mi soudní pitu nebo lékařskou pitu? Můžu nebo, si vyžádat soudní pitu? A nebo mě napadlo, jestli to nebylo tak. Jako představuju si situaci, jo? A jdeš mám... jako zachránit pána, anebo ho teď potom... Trošku zachráním pána. Dobře, zachráním jako pána. Situace, že mám manžela.
a ten manžel máme společně velký prachy, společně. Mm-hmm. Ale je to vedený na účtě mýho manžela, ke kterému já nemám přístup. Mm-hmm. S manželem jsme v rozvodovém řízení, který není jako hezký a vím, že se to potáhne ještě minimálně rok, dva. Mm-hmm. Dobře. A ten hajzlík mi ty prachy pořád ještě nechce dát, i když na ně mám jako mm-hmm. nárok. A já bych se tam šla zeptat, prosím vás, může se stát, že můj manžel... Já tě víš, rozumím, a nebude to jako dořešený legálně. Víš, jak to myslím, že třeba jasně. by se stalo to, že by sedl na motorku ten člověk a vyboural se. Vůbec bych mu tam nedala kamínek, ale jo, a stalo by se nějaká jako fakt nešťastná událost. Mm-hmm. Tak jestli bych já mohla si jít vybrat ty prachy. Ale ono jako takhle, anebo může jít o nějaký účet, ze kterého vy třeba financujete firmu. A ta firma bez toho účtu samozřejmě fungovat nebude. Ten účet může být na vás oba a jeden bez druhého třeba nemáte podpisový právo. A může se stát, že jeden z vás umře. Fakt se může, jako reálně se to může, všichni umřeme, jo? Nemusí to být hned zítra, ale všichni umřeme. A když se to jako stane, tak si třeba ohrozíš fungování té firmy. Tak. Můžeš živit zaměstnance, můžeš prostě na tom být závislý jakýmkoliv způsobem. A samozřejmě dědické řízení, a vím, že teď známí řešili třeba byt, a než se vyřeší dědické řízení, tak ty s tím jako nemůžeš hnout. Mm-hmm. A oni kdyby ti obstavili třeba majetek, na kterým je závislý nějaký další podnikání, a ty to už je pak začervaný kruh a dostaneš se třeba do krachu, že jo? Jako ono to jo, může no. být jako, ale samozřejmě. Takže jenom to jsem tak vám chtěla říct. Samozřejmě, jako trošku mě mrzí, že jsi to nevyfotila, protože bychom až o něm budeme tady mluvit příští rok, tak prostě... Dobře, jdeme na fotografii, ty už jsi tady vytáhla. To je totiž skvělá fotka, tady má pán našej. Má tam krev na tom nože, nebo ne? Ne. Nemáš? Nemá. Já jsem se lekla, že máte hada na ruce, máte tam huslový klíč. Díky pokusu. Hala, a tady holky, to byla dámská jízda na naší besedě. A tady nás poslouchá nějaký vlekař. Prevádzkový deník, napínacej stanice, sedačková lanovka. Vy jste lanovkář! Teď máme lanovkáře. Ty holky sedí a já mám pocit, že je při nějakým jako nádražím, ale, ale jsou jako hezký. A tady má slečna Kérku a tady miluju. Miluje? Miluju. Miluji. Já bych si to jako zvětšila. Jako takhle, že? No, ale krásný jste, krásný. Tady jste s lamama. No, protože je tady někdo připravený. Lísky do O2 Areny, jo? Tak to nikdo nenechal samozřejmě náhodě, že? A je připraven. Tady máme taky ještě vánoční náladu. Počkej, a tady jsou taky vánoční dárky zabalený. Knihy. A rozbalené nám ty knihy, ten zbytek ne? To je asi pro jiný lidi. Těšíme se na Vánoce, tady máte ještě, no podívej, to je předvánoční atmosféra. A tady máme taky posluchačku. Tak posílejte dál na webu opravdovezločiny.cz, ty tam na to přímo ikonka, jak jsme říkali na začátku, ano. Kde můžete dát nahrát fotku. My si vás tady pověsíme. Ano, my si vás tady pověsíme a těšíme se zase příště. Ano. Tak já teda přijdu. Zachránila si to historkou s tím pánem. Já jsem teda chtěla odejít, když to Nik udělal, ale historkou s pánem si to zachránila. Dobře, to takže jsem já přijdu. Tak jo. Tak jo. Tak zůstaňte naživu a na svobodě.